Tak, dobrý den dneska na Vlčanském webu a na YouTube a podíváme se na turnaj ve Vsetíně. S Kama teďka se pokusím dělat videa po každé partii a je tady partie prvního dne, kdy jsem dostal vylosovaného holmana Radka. Radek není vůbec slabý hráč a hraje výrazně lépe, než jaké má Fide Elo. Takže los na první kolo zrovna ne moc příjemné a na druhou stranu ty první kola jsou strašně těžké a mě to furt nejde. Myslím si, že tohle je moje první výhra za poslední rok nebo dva roky v první partii v turnaji. Tak jdeme se na to podívat. Je z BD2 a chce hrát E4, tomu dám D5, C3. E3. Tahle pěcová struktura je strašně silná. Ono, když se na to podíváte, tak tady tyhleti pěci prostě nemají prostě problém a teďka ten černý musí najít nějaký plán, jak na to hrát. Bílý hraje jenom na tu remizu, protože i tak se to ukázalo, že v partii mě nabízel asi 8x remizu a 8x jsem to musel odmítat. Tohle to je dobrá pěcová struktura, prostě vydrží strašně moc. Co je zajímavé, tak jsou tam dva pěcové šípy. A teda ten bílý si ještě stále může vybrat, na které straně šachovnice bude hrát. Jestli na tom královském nebo na tom dámském. Protože pokaždé se ten pěšec může rozeběhnout tento nebo tento. Takže když se rozeběhne tento pěšec, tak tento tady zůstane a bude šíp tento a bude se hrát na tomto křídle. A když se rozeběhne tento pěšec, tak tady ten bílý nechá takto pěšce a bude hrát na tomto křídle. To jsou takové zásadní plány toho bílého. Největší problém jsou tady tyhle dvě figury. Tento střelec je opravdu velký problém, protože nemá žádné políčko a tento kůň taky nemá moc políček. V této výstavbě vím, že určitě tento střelec bych chtěl hrát sem. Tak proto jsem zahrál střelec F5. Čekal jsem samozřejmě nějaké z E2 rošáda. A nějaký plán bych musel najít. Jezdec E5, ten tak se mi nelíbí, protože to je po druhé stejnou figurou. Je to sice figura za polovinou, ale v zahájení ten kůň nemůže prostě hrát dvakrát, když je tady spoustu nehrajících figurek. Plán bílého v zahájení je vždycky zarošovat a potom najít správný plán. Potom už možná ten plán není špatný, ono ta myšlenka je samozřejmě, že tento kůň půjde na E5, tento kůň půjde na F3 a vyřeší problém tady téhleté figurky. To je určitě. Na druhé straně ten bílý musí hrát buď takto pěšcem, nebo takto pěšcem, což je asi lepší, aby tenhle ten střelec se dostal někam do hry. Když bude pořád taková pěcová struktura, tak bude pořád problém s tímto střelcem. A tohle to je největší problém toho bílého. Takže bílý má famózní pevnou pěcovou strukturu, ale má problém s figurkama. Jezdec E5 je to prostě figurka, která je nejaktivnější. Na druhé straně táhne po druhé za rošu. Jezdec F3. Opět, ač to nevypadá, tak i tahle ta figurka táhla dvakrát. Takže teď, když se podívám na počet figurek, kolik má bílý a kolik má černý ve hře, tak počítám 1, 2, 3, zarošoval jsem 4 figurky. Bílý má 2 figurky ve hře. To znamená co? To znamená, že černý má jako kdyby o 2 tempa víc a má o 2 figurky víc. Teďka jsem zvolil takový plán, že kdyby se mi podařilo vyměnit tomu černému ty dva jezdce, tak nebude mít bílý ve hře žádnou figurku.
ještě se podíváme. Je zpět na D7, střelec E2. Když jsem si říkal, že jezdec z D7 samozřejmě, tak to by přišlo dáma D7, nebo asi jezdec z D7 by přišel. Po nějakém střelec E2 už bych dal asi E5. V centru a tady bych možná mohl chtít výhodu, dejme tomu, kdyby to vzal. Sf3, takto. Tak, tady by byl možná i spokojený, protože stále tato figurka má své problémy a je to trošku otevřený a ten bílý může mít nějaké plány. Ten bílý může mít plány s tímto střelcem, černý možná by se mohl pokusit dát tohoto střelce sem a pokusit se vyměnit ještě jednu aktivní figurku a nechat tomu bílému všechny figurky nehrající ve hře. To je docela pěkný motiv, pěkný plán, který tady můžu ukázat, že jestliže má soupeř jednu, dvě figurky ve hře a pět figurek nemá ve hře, tak když mu vyměníte všechny figurky, které má ve hře, tak nemá potom žádnou figurku ve hře. Dobře, dejme tomu, že tohle je správný, vezmu, jezdec E4. Myšlenka tohoto tahu, a já už si myslím, že už si můžu dovolit hrát po druhé figurkou, je, že kdyby ten bílý zarošoval, tak stále mám svůj plán s E5. Plán v centru, v pohodě tohoto pěšce si dám asi sem. A plán v centru, a hraju v centru a hraju podle plánu Chapala Blanky, který říkal, má tady náskok ve vývinu, tak musíte otevírat pozici, nebo když to nejde, tak říkal Alechin, že nejlepší hra je hra v centru. Když můžete, máte hra v centru. Takže toto jsem si říkal, jako, že bych zahrál. Super, zahrál ale jezdec F3. No najednou to je prostě strašně nepříjemný. Já mám ještě pořád 4 figurky proti 2, takže mám jako kdyby 2 tempa. A ještě mám tah nějakou figurkou, takže já kdybych, já nevím, šel třeba dáma D6, tak mám o další figurku ve hře víc a dokončil jsem zahájení a ten bílý je pořád o 2-3 tempa méně. Možná nejlepší tah. Na druhé straně je tady pořád tahle ta pěstová struktura, která je strašně pevná a najít jako nějaký trhák, kde toho bílého roztrhnu, není jednoduchý. Tak jsem si říkal, že tak toto ten bílý nemůže hrát. Nemůže hrát jezdec E5, jezdec F3, jezdec E5, jezdec F3. Vemte si, že to je 10. tah a ten kůň na F3 šel. Stál tady, jeden tah, druhý tah, třetí tah a zpátky. Z 10 tahů tento kůň zahrál 4 tahy. To je prostě špatně, v zahájení to nejde. Možná to jde v tomto zahájení s těmato pěšci. Na druhé straně černý, který má o tempo méně, stojí dobře. Neříkám vyhraně, ale zahájení přežil a stojí dobře. Takže jsem to chtěl otevřít, dám C5, je zde D2. Pátý tah z 11 tahů, no co mám dělat? Otevřu, nevím, jestli jsem to musel, protože já vím, že když to otevřu, tak najednou tento střelec má nějaký vzduch. Těžko říct, jestli to bylo to správné, ale když to neotevřu, tak to budu hrát, jo. Možná C4. Úplně ho zavřít. Asi lepší. Myslím si, že jo. Protože jsem to teda vzal a podle pořád plánu, když mám náskok ve vývinu, tak to otevírám. Čekal jsem, že to soupeř vezme na tom E4 a on jde po 6. tím koněm na F3. No jo, a ten můj pěšec už není takový zdravoučký. Ještě možná jsem možná mohl vyzkoušet F6. Ale asi nejsem jistý, jestli to centrum je slabé nebo silné. Největší ten problém, že tento střelec už je
už je ve hře a už ten, už těch problémů ten bílý má méně. Takže dáma B6, kdyby samozřejmě vzal, tak dostane dáma F2, což jsem si přál. A po rošádě už musím něco dělat, protože tento pěšec je, je takový sám a dobře je zablokovaný a prostě nechci ho. Takže jsem vzal a šel do koncovky. Malinko jsem si tu koncovku tento tah vyčítal, protože jsem měl trošku problém s tímto tahem z toho H6. A když ten střelec bude na tom H6, tak obtížně se dostanu výškama dál, protože můžu dostat někdy mat na poslední řadě. G4, tak tohoto bylo teda docela pro mě obrovské překvapení. Střelec D7, nehrál jsem střelec E6, protože mám dvě věžky a jsou tady dva volné sloupce. A věžky patří na volné sloupce. Proto ten volný sloupec potřebuji otevřený a nechci, aby střelec na E6 mi ten střelec zakryl. A stejně tady tento střelec nemá žádný plán. Nemá žádný vzduch. Tady bych určitě nestál dobře tím střelcem. Střelec D7 bylo i s myšlenkou, že půjdu jezdec D6. A protože ten bílý se musí bát tahu věžce 2, tak zahraje střelec D3. Ale když se na tu pozici podíváme, tak bílý má dva střelce, z toho jednoho dobrýho a jednoho špatného. Tento střelec je špatný, protože tady tohleto políčko. Takže, a jestliže já mám políčko na D5, tak tento bílopolný střelec, dejme tomu, že vyšel sem, tak z tohoto políčka může napadat mýho slabého pěstu na D5. Takže řekl bych, že ten střelec na D3 je střelec, který mě může napadat mé pěšce a střelec na C1 nemůže napadat žádné mé pěšce, protože až na tohoto mám všecko na bílých polích. Jestliže mám takové množství pěšců na bílých polích, tak pro mě je vhodné vyměnit střelce. Za prvé, bílý má dva střelce, takže to je docela silná zbraň do koncovky a musím s tím nějak bojovat. Za druhé, opět stejný plán. Jediná figurka bílýho, která je ve hře, je tento střelec. Jako bych celou partii hrál na to, že jakmile ten bílý nějakou figurku vystrčí ven, tak mu ji vyměním. A nechám tomu bílému horšího střelce. Takže tento tak se mi moc líbí, protože dobrá výměna. Výměna lepší pro černého. Za druhé zbavuju soupeře výhody dvou střelců. A za třetí nechávám tomu bílému horšího střelce. Tento střelec mě nic nemůže napadat. A v koncovce je důležité, aby vaše figurky něco napadaly. A je to pořád boj o pole C2. Když tam nebude tento střelec, tak já se můžu dostat věžkou na C2. Takže tento tah podle mě jeden z nejlepších partí, které jsem zahrál. A opět vám ukážu překrásnou věc. Tady tohleto jsou aktivní figurky bílého. Černý naproti tomu má minimálně převahu. Takže jako kdyby dvě figurky ve hře toho bílého a toho černého proti žádné figurce ve hře toho černého. To je prostě, dejme tomu výsledek, docela tahání tam a zpátky tím bílým zaháním. Prostě ty tempa ten černý ještě nestratil a někde kolem 21. tahu stojí lépe. Není to vyhraný, je to náročný, ale stojí mu lépe. Běž D1. Mohl jsem dát
Věžce 2, ale nějak jsem si nebyl jistý, jestli třeba věžce 2 nepřijde. Můžu se podívat, mohl jsem hrát věžce 2, ale jsem si říkal po tomto tahu, to bylo dobré, možná věžce 2 taky šlo. Já jsem zahrál pěšce 4, protože tento pěšec je slabý pěšec a musím tento střelec jít do hry. Když tento střelec půjde do hry, bude tady na nechráněném políčku a získávám jedno tempo věžkou do hry a jedna figura ve hře bílého bude, na druhé straně věžka bude na tom mém volném sloupci, co jsem chtěl. Takže plán byl zahrán velice rychle a teď jsem si tak přál, vůbec neviděl tak bych D3. Já jsem si říkal, kdyby ten bílý zahrál král F2, což jsem dobře měl spočítané, tak dostane šach. Když dá střelec, vezmu si na E4 a nebo na B2, když dá takto, tak si vezmu prostě pěšce a je to dobrý. Takže ještě jsem počítal takovou pěknou možnost, která vycházela bílému, že kdyby zahrál střelec E3, ta nevycházela bílému, tak dostane tady tohleto. Asi si musí jít pro to věžce a mezi tím pěstovku vyhraju. Takže věž D3 byl překrásný tah a vůbec mu neviděl, což mě hodně zklamalo. Pak věžce 2, napadnu si na B2 pěšce a čtverkou kundu E6 a samozřejmě na B3 mě nepustí, to jezdce na B3 nemůže dovolit si pustit bílý, takže B3. Opět, jsem ve 26. tahu a mám 3 figurky ve hře a bílý má 2 figurky ve hře, takže ještě tady bych řekl, že mám o trošku lepší figurky a když se podívám na pěšcovou strukturu, tak vidíte tady, že ten černý má takové ty pěšce víc pohromadě. Bílý má tady 1, 2, 3, 4 tahy pěšcama, přitom ten černý má jenom 2 tahy pěšců. Určitě na G6, D5. Tak i ten bílý postrácel nějaký čas tahy těma pěšci. To je ten důvod, že některé pěšci můžou být slabé. Jací pěšci toho bílého jsou slabí, tak určitě tenhle ten. Ten černý má 4, může mít až 4 slabé pěšce a ten bílý může mít slabé, dejme tomu, tohoto. Takže i ten bílý má horší figurky a má slabší pěšce. Na druhé straně není úplně jednoduché se na ně dostat. Takže jsem si říkal, když na tomto sloupci už jsem zablokovaný, tak spojím výšky. Pěšce 8. Samozřejmě mě bylo jasný, že soupeř chce hrát střelec F4 a tak jsem našel motiv tohoto jezdce, že ten kůň bude takovou cestou a ten motiv je podle mě dobrý proto, že jasně, že ten bílý tady tuhletu věžku dá na E1 a tím pádem ten bílý obsadí sloupec. Proto potřebuju, jestliže dám bílému sloupec, tak potřebuji ten sloupec zavřít. A když si tento kůň stoupne sem, tak ten sloupec na E1 bude zavřený a jediný sloupec, který bude ve hře, bude můj sloupec. Aspoň to byl můj plán. Tak proto jezdec E8 s tempem. Možná šlo věž B7 hrát lepší, možná dobrou koncovku, věž C7. Takže opět vyměním tu nejlepší figurku toho bílého. Já jsem si říkal, ale co je lepší než harmonika na druhé řadě.
A už jsem si říkal, že to je dobré. Samozřejmě skoro vynucený tak, protože teďka hrozí mat. Takže věž D1, věž G2, máme stejně pěšců. Věž F3 a věž D3. Pomaličku jediný tah. Teďka jsem tam udělal něco strašného a nemohl jsem se dopočítat a kdybych to zahrál přesně, tak partie skončí za 3-4 tahy a řeknu si, jo, hrál jsem to dobře. Ale tohle je rozdíl mezi dobrým hráčem a hráčem jako jsem já. Dobrý hráč tu svoji šanci využije a nemusí se dál počít 50 tahů v koncovce, která je bohu jaká. A hráč jako já to prostě nevidí. Nejlepší bylo samozřejmě vzít ty pěšce, ale já jsem se bál tahu, že bych šel, já jsem tady viděl pokračování věž H3, střelec H6, jakože teďka hrozí mat, tak je tam samozřejmě věčný šach, což jsem remizu nechtěl, tak potom bych musel vzít věžku, nemůžu promát, tak potom bych musel nějaký F5, ale nebyl jsem si jistý tou pozicí, stále ten bílý, když tady vezme jednu věžku, tak vezme si na A7 a dejme tomu, že by ten bílý třeba po F5, dejme tomu takovou variantu, tak jsem si říkal, že ale ne, tak to ne, jsem si říkal, že vezme věžku, možná vezme věžku, vezmu pěšce a utíkám. No a tento pěšec je není docela rychlý. Třeba kdyby jsem si vzal tohoto pěšce, tak možná ještě vezmu, půjdu sem, dám šach, půjde, natáhnu a najednou ten pěšec je daleko. Dejme tomu, že by šel sem, tak dám šach, dáma. Jen taková varianta z dálky jsem si říkal, že ten volný A pěšec může být nebezpečný, může být rychlý. Tak se mi ta varianta moc nelíbila, ale asi to šlo hrát. G5, teda jsem dal tah, abych zabránil tomuto střelci jít sem. A občas někdy ten kůň může na F4, takže jako G5 asi povedený tah a samozřejmě, jak jsem to říkal, dobrý hráč prostě ty své šance využije a horší hráč, jako jsem já, to ani nevidí, ani ho to nenápadne. Přitom ten černý má tady dvě krásné cesty na výhru. Tak, ta první cesta je ze F4, je, když uhne běžkou, vezmu si střelce, musí vzít. A největší problém je, že ten bílý dostane mat, protože běžka půjde sem a půjde sem a je to mat. Jo, takže třeba nějaká varianta, věž D1, šach, věž D1, hrál sem, to je možná lepší, šach, vezmu si věžku. A prostě potom jezdec F4, to je dvoutahový. Neviděl jsem. Takže jsem zahrál, napadnu střelce, vrátím se a zahraju H5. H5, protože si říkám, že jako tento motiv a plán, který se stal partii, jsem viděl, jenom jsem z dálky podcenil takovou malou drobnost, že ten bílý tu figuru může obětovat. Zajímavější bylo prostě G4, i stále tady byla výhra se střelcem na F4. Mat. To tam ty maty bylo strašně moc a prostě zahraju G4. A fór je tady v tom, že ten bílý asi musí dát toho střelce, nebo dostane mat. Na druhé straně on ho dokonce dal, ale já těch pěšců nemám moc. No za tu figuru je to docela nepříjemná koncovka. Teďka jsem si říkal, tyjo, možná stojím ještě trošku líp, ale není to vůbec jednoduchý. Takže se hrálo. Super zahrál věž B7. A já jsem si teda už tady trošku počítal,
koncovku, která vyšla na jedno tempo, je docela zajímavá. Určitě, jestliže ten bílý to nechce prohrát nebo chce vyhrát, tak si tu pěšku má nechat. Jenom ta koncovka je hodně pěkná. Musím dobrat pěšce a můj cíl je tohoto jezdce postavit třeba sem, aby se nemohl hnout žádný pěšec. Nebo jinak, nebo tohoto jezdce postavím třeba sem. A budu kontrolovat tady tyhle dvě políčka a ti pěšci se nerozjedou. A mezi tím tento král bude s tímto pěšcem před, na tu dánu. Samozřejmě je to ještě nějakých 15-20 tahů, ale přesně tak se to stalo. Vidíte, že teďka už ten bílý se nikam nedostane. A když ten král to bude chtít nějak obejít, aby tento pěšec se rozešel, tak je to tak moc tahu, že já už mám dávno dámu. Takže jsem teď tady příjemný. Na konci, kdybych neměl jít toho jezdce, tak je to pád, ale mám tady jedno tempo a partie je vyhraná. Co mě mrzí, že tam ta šance je a já ji nevyužiju. A jako za trest prostě musím jít do něčeho takového, což vypadá strašně. Nevím, jestli je to za bílýho vyhraný nebo remizový, nebo za černýho je to remizový nebo prohraný. Na druhé straně i tady jsem prostě musel zapnout na 150% výkon a vyšlo to. Je to první kolo, ale prostě takové šance bych měl dávat. Snažil jsem se tuhletu party ukázat tak, abyste viděli nějaké motivy v zahájení, abyste viděli, že když soupeř má figurky ve hře, tak je dobré je mu něco měnit. A že tohoto zahájení není tak jednoduché rozbít tady ten pěšcový šíp toho bílého. Je to strašně to vydrží a i když ten bílý hrál tam a zpátky, podle mě nemoc dobře, tak stále to nebylo úplně špatný. Na druhé straně pořád jsem tam měl nějaký náskok ve vývinu, takže jako černý jsem mohl být spokojený. Jako vyhrát to, není to jednoduchý, ale vyhrál jsem to. Tak jo, a doufám, že partie byla v některých momentech pro vás zajímavá. Určitě jako Radek to nehrál úplně špatně, hrál to dobře, měl tam své šance. Na druhé straně tento pěšcový šíp je fakt strašně nepříjemný. Jako je strašně pevný, na druhé straně ten bílý nemá aktivitu. Ale jak to správně hrát na takový pěšcový šíp, to fakt nevím. Tak jo, má to první partie, hnedka zítra bude další partie, tak přeju vám překrásný den. I tady jsem se snažil tu partii trošku ukázat, aby byl důvod se na tu video podívat, aby to byl nějaký dobrý trénink. Já věřím tomu, že podívat se na kteroukoliv partii má svoji cenu a že lepší než nic nedělat je aspoň malinko potrénovat. A kdo ví, možná se vám tady tohleto stane ve vaší partii a možná si vzpomenete na nějaké zprávy, nebo na nějaké věty, na nějaké myšlenky z mé partie. A vidíte, že prostě i já dělám spoustu chyb, což je jasný. Takové to poučení z téhleté partie, když máte šanci vyhrát, tak musíte vyhrát. Protože když tu šanci nevyužijete, tak pak se zapotíte jako já. Přeju vám překrásný den a už brzo zase tady. Čau.